Tady udělám kontrolu v tomhletom včelstvičku, se podívám, jestli je tam rozkladená matka, protože tady byla přidávaná nebo měněna matečníkem. Současně s oddělkama, které už mě kladou, takže teď se jdu podívat tady do toho. Když se mám do medníku, tak jsou tam, ale velmi sporadicky. Takže něco je vidět, že nosijou, ale není to žádná sláva. Jdu se podívat každopádně, jestli tam je matička tady v tom včelstvu. No, medník mě nakonec překvapil váhou, takže něco tam bude, ale je to tak třetina toho malého medníku. Tak, tady v tom šťastu by měla být v tuto chvíli už rozkladená matka, mladá. Samozřejmě bych ho rád viděl, ale když ho neuvidím, nic se neděje. Já potřebuji vidět hlavně plod. To znamená, že to mě ověří, že často funguje a je richtig. Já ho zakouřím trochu a tě nezabijím. Asi mi nevyhasl pořád mezi tím. Tak. Asi jo, a to je dobře. Podle chování matičku mají, jo. Podle toho chování úplně typuju, že tady matička je. Nechce se mě prohlížet i spodní, takže potřebuji najít vajíčka a plod tady v tom horním a pak bych byl spokojen. Tady mám pocit, že vidím plot. Ano, tady je plot. Takže tady je to v pořádku. To chování včelíček prozradilo už na začátku hodně. A tady se mě potvrzuje, že vidím plot. Tady je taky plot. Čili mačička už tady nějakou dobu klade, protože už je to hezký koláčky. No, dva zaplodované rámky a to mě stačí jako důkaz, že ve včelstvíčku bude všecko v pořádku. Ještě se můžu mrknout tady na ten třetí teda. Už ten je celý zazásobený. Tak. Čili v této chvíli opravdu mám potvrzeno, že tady mladá kladoucí matka. Protože je tady plot, takže ten je zcela zřetelně vidět. Otevřený plot. Matičku jsem neviděl, ale tady to nebudu potom až tak pátrat. Tohle bylo pro mě opravdu to nejpodstatnější. Čili včas to složím, mám potvrzeno, že je v pořádku, nechám ho opět krásně rozjet. Tady se mě výměna matečníkem krásně povedla a tady ten zásobený dám bokem a tady ten, kde to souším, dám senka, tady taky souš, jo, taky posunu. Kdybych chtěla matička klac, tak ať má plodiště teplo, není důvod, aby nezakladla, pokud už se tak krásně rozkladla. Takže super, složím je, vrátím medník, v kterým je asi jedna třetina, jinak mají všechno nanošené tady. Byli chvíli bezmatečný, tak si tam musí matka udělat pořádek nová. Každopádně klade, plot má a to je super. Tak, vrátím i medník, které je tady asi tři rámky naplněný medem. Takže teďka je potřeba, aby si matička vyhnala z plodiště a aby pěkně hlavní místo, které bylo k zásobám, tak je medník. Hlavní snužka už je pryč, teda tady v Brně, teď jsem se díval, že odkvítají agáty, nebo jsou v květu agáty ještě,
a teď přijde lípa. Tady bývá z té lípy nejvíc, tady mívám lipovej med, takže nebo bývá hodně, nejvíc ne, protože nejvíc je vždycky na začátku jara, ale tady v Brně leckdy ne, když není řepka poblíž. Ale jak se tady včeličkám celkem daří a tady se zrovna podařilo, že se tady rozkladla matička mladá, nádherně. Je to poznat, nenašel jsem ju, ale není to potřeba ju teď hledat. Je důležité, že v pořádku, že mají otevřený plot a že klade. Později ji pak najdu a označím. Tak toto je další včelstvíčko, kde jsem přidával matku matečníkem. Oděláme medník, který nevypadá, něco tam je, ale opět nic moc. A podívám se do nich, jestli ta matka tam je rozkladená, jestli tam najdu otevřený plot aspoň. Včelstvíčko je krásně klidný, což teda je známka toho, že matičku má, že je tam všechno v pořádku. Navíc je to celkem, to mám ověřeno, u tady těch matiček, u těch singrovek, stívalky, celkem rozšířená vlastnost. Neříkám, že 100% někdy se nezadaří, ale ono taky záleží, co tu matku oplodí, že jo, tady. Takže vidíme, čerky jsou plný medu, to je tady vidět. Čili doufám, že není pravda to, co se říká, že ve chvíli, kdy nemají matku, tak ve velkým zanášijou a pak, až tu matku mají, tak nemají kam dát, nemá kam dávat, to vidíme. Ona, ta matka, by si měla umět udělat taky pořádek. Tohle včelstvo bylo hrozně ostré, proto jsem tady matku měnil. To byl důvod. Zanesem, to je opravdu hodně, to zanesem. Je ten stavební pojem špatnou stranou tu stavbu. Tak to budu muset nějak vyřešit, ale je vidět, že snužku mají. A to budu muset trošku oříznout tady ten rámek, aby se tam dal dát pěkně zpátky. Postavili opravdu pěkně, ale nevhodně, řeknu bych. Tak a i tady jsem našel plot, takže i tady je matička, kterou samozřejmě teď pátrat po ní nebudu. Včelstvíčko to tady trošičku špatně jinak prostavilo, to musí nějak proházet, aby se to napravilo, ale každopádně včelstvíčko má kladoucí matku, je tady nádherně otevřený plot, dále prohlížet nebudu. Spíš dám do pořádku tady tu stavbu, kterou tady koukám, ne úplně zvládli. A musím to trošku rozpěrákem vyrovnat a včelstvičko zase zavřu. Taky u tohoto včelstvička jsem si ověřil, že kladoucí matka, je tam opravdu zavřený plot, akorát to tady bylo tak prostavěný, že jsem musel trošku jim to tady roztrhat a pozměnit, což mě mrzí, ale nedalo se to jinak udělat opravdu, protože se nedali vytahovat rámky, začali mě stavět, jak se říká, na štork, což se někdy stane, když tam člověk dá stavební. Takže máme mateři mřížku, vrátíme medník a i tady je matička. Kobarva úly, kde jsem měnil matku matečníkem, tak mají evidentně otevřený plot. Matku jsem tam neviděl, ale otevřený plot tam je, takže matičku mají a je rozkladená. Vrátila se, čili v pořádku. I tady musím potvrdit, že se mi výměna matečníkem podařila.